Starý pán na balkoně ve třetím patře, opřený o zábradlí, jo, a dole najednou přichází mladej a dělá na něho. A starý dělá. A vedle stojí na balkoně další pán a pověděl, prosím vás, co to mělo znamenat, co to jako bylo. A on říkal, to nic, to je zeťák, a on se ptal, jestli je ta zmije doma, já říkám, jsou tam obě.